Toto je záznam o SCP-1861. Některá jména či lokace mohou být cenzurované z důvodu jejich ochrany. Subjekt SCP-1861. Kategorie Keter. Speciální zadržovací procedury. Je-li zaregistrován výskyt SCP-1861, agenti úderné jednotky z nejbližšího nadačního stanoviště musí přesměrovat provoz z postižené oblasti a omezit civilní interakci s SCP-1861-B. Pro nalezení zámezí přístupu k SCP-1861-A je přidělena zvláštní jednotka. Vzhledem k tomu, že SCP-1861-B nemůže být zničen hrubou silou, je nutné využít diplomacie, aby se zabránilo únosu civilistů. Agenti určení pro dezinformování místních médií a meteorologických stanic mají za úkol zajistit, že SCP-1861 bude vnímán pouze jako anomálie způsobená změnou tlaku vzduchu a velkým znečištěním dešťové vody. Civilisté, kteří nastoupili na palubu SCP-1861-A, musí být oficiálně prohlášeni za mrtvé. Smrt bude přisuzována nehodám během bouře, které jsou typické pro místní klima. Popis. SCP-1861 je anomální meteorologický fenomén, projevující se silnými dešťovými srážkami a mlhou z mořské vody, lidské krve a lidské mozkomíšní tekutiny. Projevy SCP-1861 jsou nepředvídatelné a objevují se spontánně, aniž by byly zohledněny klimatické podmínky místa projevu. Další SCP-1861 se obvykle objeví 3 až 6 měsíců od posledního projevu. Oblast výskytu SCP-1861 je velmi rozsáhlá a zahrnuje různá místa na této planetě. Historické záznamy potvrdily, že SCP-1861 existovalo již na začátku roku 1916. Oblasti výskytu SCP-1861 se velikostně značně liší. Největší nalezená byla kolem 5000 km čtverečních. S výjimkou samostatného projevu složení a zdánlivého spojení s SCP-1861-A nemá SCP-1861 žádné další anomální vlastnosti. SCP-1861-A je ponorka značně podobná ponorkám třídy B, které používalo britské námořnictvo během první světové války. Během každého objevení SCP-1861 se SCP-1861-A vynoří z jakékoliv nádrže na vodu, která dokáže udržet její hmotnost. SCP-1861-A se může objevit jak v přírodní, tak i v umělé nádrži. Není-li vodní plocha dostatečně velká na to, aby se mohlo celé SCP-1861-A vynořit, vynoří se z vodní nádrže pouze její věž. Na hloubce nádrže nezáleží, může být hluboká i jenom pár centimetrů. SCP-1861-B jsou humanoidní tvorové z SCP-1861-A. SCP-1861-B jsou oblečeni ve skafandru připomínajícím vybavení pro hlubinné potápění, s tím rozdílem, že postrádají jakýkoliv viditelný systém přívodu vzduchu. Všechna SCP-1861-B jsou stejně velcí, přičemž síla a rychlost odpovídají dospělým mužům. Ačkoliv většina je schopna řeči, přibližně 9% je inteligenčně omezena a jsou pouze vnímaví. Jednotlivci, kteří nemohou komunikovat, vydávají zvuky podobné výkřikům domácích koček, psů a kojenců. Potápěčské vybavení, jenž nosí SCP-1861-B, je extrémně odolné a nemůže být odstraněno nikým jiným než jejím nositelem. Pokud se SCP-1861-B setká s lidskou bytostí, pokusí se ho přesvědčit, aby nastoupil do SCP-1861-A, přičemž tvrdí, že tato akce je ve prospěch dané osoby.
Lidé, kteří nesouhlasí, mohou být přesunuti na SCP 1861A násilím, avšak to závisí na temperamentu daného SCP 1861B. Lidské subjekty, které se dostanou do SCP 1861A, se vrátí během příštího vynoření SCP 1861 jako instance SCP 1861B. Pokud je SCP 1861B odebrána mimo oblast SCP 1861, začne se cítit unavená a ztrácí vědomí. Od té doby není schopné se pohybovat, dokud se nevrátí do SCP 1861. Po dokončení SCP 1861 zmizí SCP 1861A i se všemi instancemi SCP 1861B. Krom toho se krev, mozkomíšní mok a mořská voda, jenž se na místě vytvořily, okamžitě změní na standardní dešťovou vodu. Následuje záznam rozhovoru DOK 1861-1. D-1861-36 byl vyslán do oblasti postižené fenoménem SCP 1861 pro účely dotazování jedince SCP 1861-B. V pozadí je slyšet silný déšť a hlas SCP 1861-B je tlumen oblekem, který má na sobě. Co jste zač? Jmenuji se Samuel Ramsey. Jsem z lodi HMS Wintersheimer. Evakuujeme oblast. Prosím, musíte jít se mnou. Tady nejste v bezpečí. Proč? Co se děje? Nemám žádný způsob, jak to dokázat, ale mohu vám říct, že brzo zemřete, pokud nepůjdete se mnou. Není to hrozba, je to varování. Brzy se tu stane něco strašného. A co? Co se stane? Poslouchejte, musíte mi věřit. Až skončí tenhle déšť, zemřete. To není vtip, zemřete a musíte se dostat k nám na palubu a tam budete v bezpečí. Jenom mi řekněte, co se stane, když přestane pršet. Když vám to řeknu, nebudete mi věřit. Prostě to zkuste. Já... Poslouchejte. Vím, že to zní absurdně, ale není to obyčejný déšť. Není z tohoto světa. Existuje další svět, hrozný svět a prolíná se s tím naším. Nedívejte se na mě tak. Přece vidíte, že to není normální déšť. Je červený. Prosím, musíte mi věřit. Zapřísahám vás, pojďte se mnou. Viděl jsem, co se stane s lidmi, když ten déšť skončí. Pojďte se mnou a slibuju vám, že to oba přežijeme. A co je to za svět? Jak dlouho se to děje? Poslouchejte, chci vám pomoct. Přísahám. Ale pokud mi nevěříte, nemám jinou možnost, než jít hledat někoho jiného, kdo se mnou půjde. Opravdu mě to mrzí. Ale nemůžu jen tak stát a hádat se s vámi, když tam jsou jiní lidé, které bych mohl zachránit. Následuje záznam rozhovoru DOK 1861-2. D-1861-45 a D-1861-46 jsou oba dospělí muži ve věku přibližně 30 let. Oba byli posláni do předchozího projevu SCP 1861. Během této doby byl D-1861-45 instruován, aby se vyhnul kontaktu s instancemi SCP 1861-B a D-1861-46 byl instruován, aby vstoupil do SCP 1861-A. Během rozhovoru je slyšet silný déšť a řeč SCP 1861-B je tlumená potapickým zařízením, které nosí. Dotazovaným je jednotlivec SCP 1861-B, který prohlašuje, že je bývalým D-1861-46. Jak mám vědět, že jste opravdu Sal? Heslo bylo Boyardy. Stačí to? No, dokazuje to přinejmenším, že máte jeho vzpomínky. Tak co se stalo, když jste vstoupil do té ponorky? Vnitřek ponorky je ve skutečnosti jedna dlouhá úzká chodba. V
Ta věc je plná lidí s potápěckými obleky, spolu s množstvím náhodných lidí z celého města. Připadal jsem si jako sardinka. Skoro jsem se tam nemohl hýbat. Pořád mě tlačili dál a dál, jak přicházelo víc a víc lidí. Čím víc jsem postupoval, tím víc jsem si myslel, že se dostanu na konec. Ale zdálo se, že ta chodba je nekonečná. Asi hodinu po mém vstupu lidé přestali přicházet a poklop se zavřel. Pak se bez jakéhokoliv varování začala loď naplňovat vodou. Počkat, pokusili se tě utopit? Nevím, člověče, voda stále stoupala. Lidé křičeli, panikařili a mlátili jeden do druhého. Bylo to strašné. Ti v potapičských oblecích se pokusili všechny uklidnit. Údajně to bylo jedno z bezpečnostních opatření. Všichni dostali stejné obleky, které musí nosit. A tak jsme si je oblékli. Měli jsme snad na vybranou. Lidi, co přišli s mazlíčkama nebo s dětma, je strčili pod oblek, aby se jim nic nestalo. To dává smysl. Takže předpokládám, že se tam všichni byli uvězněni celých 6 měsíců, dokud se nespustil další krvavý déšť? Vlastně jsme nemuseli čekat vůbec dlouho. Tady to začalo být opravdu divné. Jakmile všichni měli potapické obleky, otevřeli poklop a dovolili lidem opustit ponorku. Cože? Jo, bylo nám ale řečeno, abychom si v žádném případě nesundávali obleky. Řekli nám, že po odchodu z ponorky nebudeme schopni dýchat bez našich obleků a že každý, kdo zůstane na souši, zemře. Když jsem vystoupil na povrch, všechno vypadalo téměř přesně jako před hodinou. Viděl jsem jezero, stromy, loděnice, všechno tam bylo. Ale... Co? Změnilo se něco? Je těžký to vysvětlit. Chci říct, že to vypadalo, jako by všechno bylo pod vodou. Ale bylo to víc než to. Bylo to, jako by všechno kolem nás bylo součástí samotné vody. Když jsme vzhlédli nahoru, neviděli jsme hladinu. Šlo to do nekonečna. A ty stromy, loděnice, už nebyly pevné. Byly to jen další kapaliny. Dokonce i když jsme se postavili na zem, bylo to, jako bychom plavali, protože země byla tekutá. Krom toho, že jsme vlastně nemuseli plavat. A i když bylo všechno voda, byli jsme schopni říct, že tu bylo jezero. Jakoby jezero bylo čistší formou tekutiny, která nás obklopovala. Promiň, dává to jakýkoliv smysl? Ne, moc ne. Hej, doktor Klač chce vědět, jak dlouho jste byli takhle venku. Celých 6 měsíců. Žili jsme tam dnem i nocí. Zkusil si někdo sundat oblek? Samozřejmě, zvláště zpočátku, protože všichni byli zmatení a vyděšení. Ale jakmile si někdo sundal helmu, jejich tělo se... rozpustilo, to bude to nejlepší slovo. Už nebyli pevní. Změnili se v mlhu a spojili se s vodou, která byla všude kolem. Ztratili svůj tvar, ale byli jsme schopni říct, že tam jsou. Bez tvaru a nekonečně plovoucí. Jak jste jedli? Nejedli jsme a ani jsme nespali. Jen jsme dýchali. Čas jsme si zkracovali rozhovory a průzkumem. Viděli jste nějaký zvířata nebo jiný lidi? Něco takového. Viděli jsme jejich těla. Plavali 3 až 4 metry nad zemí. Srst se pohybovala jako pod vodou, ale těla zůstávala na stejném místě. Nikam neodplavali nebo něco takového. Je to tam fakt divný, chlape. A všem mrtvým věcem, lidem a zvířatům chyběly oči. Krev jim neustále unikala z očních důlků a mísila se s vodou kolem nich. A jejich zuby... No, jejich zuby zmizely. Tak nějak, ale to není přesné. Vypadalo to, jako by jim někdo ukousnul tvář tam, kde měly být ústa. Zuby, rty, dásni, všechno bylo pryč. A nikdo vám nic nevysvětlil? Co ti maníci, který vás přivedli do ponorky? Mnoho z nich řeklo, že jejich příběh je stejný jako náš. Nastal krvavý déšť a někdo v obleku jim řekl, aby šli na loď. A jsou tam. Vodní svět. Byl tu jeden chlap. Říkal, že je původním kapitánem lodi.
představil se jako Herschel Guthrie z HMS Wintersheimer. Ten chlápek je vážně cvok. Málo kdy mluvil souvisle. Když jsme se zeptali na ponorku, nazval ji jeho archou. Když jsme se ho zeptali na vodní svět, říkal tomu nový svět. Co říkal o lidech bez očí nebo zubů? Řekl něco jako pozorovatelů oči a kousajících zuby jsou cenné. A jiný další šílenosti. Jak jste se ocitli ve skutečném světě? Vlastně to bylo docela náhle. Jednoho dne několik hostů začalo křičet, že se všichni vrátí k ponorce. Řekli, že jiné místo je napadeno a že musíme zachránit co nejvíce lidí. V pořádku. Podivný vodní svět, znetvořené plovoucí mrtvoly a nekonečná ponorka. Máte to všechno, pane Klači. Skvěle. Ale proč jsi ještě nesundal ten oblek? Já... Sale? Bojím se, člověče. Už nevím, co je skutečné. Sakra, už nemohu s jistotou říct, jestli jsem vůbec naživu. Máte tu ty potápěcké obleky, které se procházejí kolem. Pohybují se jako lidi, ale štěkají jako psi a mluví jako děti. Nejsme to, co jsme bývali předtím, než jsme si ty obleky vzali na sebe. Nerozumím tomu, ale vzhledem k tomu, co vím, si upřímně nemyslím, že už jsme lidé. Doktor Klač říká, že si musíš sundat ten oblek. Provědu a tak dál. Strašně se bojím, kámo. Pokud nejsem člověk, co jsem? Kdybych sundal tu helmu, co uvidím? Dříve, když jsme byli v té bouři společně, kluci v oblecích nám říkali, že zemřeme, jakmile ten déšť přestane. A víš ty co? Během té doby, kterou jsem strávil v té vodní říši, jsem tě tam našel. Chyběly ti zuby a oči. Viděl jsem tvoje mrtvé tělo a pomyslel jsem si, že možná ty kluci měli pravdu. Možná jsou všichni ostatní opravdu mrtví. A teď tady stojíš přede mnou. Nechápu to. Nevím, co je skutečné, chlape. A co chceš dělat? Vrátit se do ponorky a žít v tom jejich mořském světě po zbytek svého života? Kdo ví, možná není pozdě vrátit se do normálu. Být tebou, řekl bych, že smrt bude lepší než jakýkoliv peklo, v němž bys zůstal navždycky. Sundej si ten oblek. Dobře. Jdu na to. SCP-1861-B si sundal přilbu a velké množství mořské vody začalo vytékat z obleku. Uvnitř nebylo nalezeno žádné tělo, ale pouze dvě lidské oči a několik zubů. Testy ukázaly, že oči původně patřily 8letému děvčeti a zuby byly jelena evropského. Podobný fenomén byl pozorován i u SCP-3300, ovšem nebyla nalezena žádná souvislost mezi těmito anomáliemi. Konec záznamu.